Po necelém týdnu se opět hlásíme z pražské Chuchle arény. V neděli zde proběhla Grand Prix dvouhvězdového meetingu. Teď ve čtvrtek ráno startuje už meeting tříhvězdový, takže opravdu náročný program tady v pražské Velké Chuchli i za náročného, přeci jenom náročného počasí, protože dnes hodně větrno a ta teplota klesá poměrně nízko. Já jsem velice rád, že pozvání k mikrofonu přijal Jakub Štěrba. Kubo, hezké ráno, můžeme říci. Dobrý den, hezké ráno. Tak jaké bylo to dnešní čtvrteční ráno tady v Chuchli? Bylo větrné, ale hezké. Ty jsi přivezl na tento meeting dva své koně, pojďme si je představit. Ano, přivezl jsem dva plemené hřebce. Prvním je Canon Reuverkamp Z, je to šestiletý hřebec. Plemenec Angersheide po Kornet Obolenský z maminky po Gidam. A ten druhý? Druhý je český teplokrevník Hartwit ZH, ten je po hřebci Heartbreak ZH, který rovněž stojí v našem hřebčinci z maminky po Cezar. Čtvrteční brzké ráno tady ve Velké Chuchli ve znamení mladých koní. Ty jsi byl ve startovní listě, tak jak jsi si užil ten premiérový start? Užil jsem si ho, hřebec skákal výborně, choval se perfektně na to vlastně, že to jsou jeho první letošní závody, já jsem maximálně spokojený. Ten starší hřebec půjde které soutěže? Ten má dnes v plánu jít stříbrnou túru a pak uvidíme, jak to sedne, nesedne a uděláme plán na další soutěže. Zmínili jsme dnes větrné počasí. Sice sluníčko svítí, teplota někde okolo 7-8 stupňů, ale hodně větrno. Jak to je limitující faktor pro jezdce a koně? Já si myslím, že můžeme to stopnout? Ne, pardon. Já si myslím, že v této intenzitě větru to nelimituje ty koně vůbec. Chuchelská arena, minulý týden ve skvělé kondici, jak je tomu dnes? Perfekt, tip top, všechno je připravené, jak má být, výborný. No ale my se také ještě pohledeme po dalším hřebci vlastně zemského hřebčince v Písku a to je Arnes, kterého sedlá Kamil Papoušek. Pojďme si trošku připomenout tu jeho historii, jak se vlastně dostal až pod Kamila Papouška. Historie hřebce Varnes je vlastně, co se týče České republiky, od jeho dvou let, kdy byl zakoupen od firmy Niehoff z Holandska. Potom jsme ho skérovali u nás, jezdili jsme s ním kritéria mladých koní, dostali jsme se vlastně až na úroveň Grand Prix tří hvězd a tam už nám napověděl, že ty jeho kvality sahají dál, než my jsme schopní sportovně ho vlastně využít, tak jsme se domluvili s Kamilem Papouškem a Kamil Papoušek už jezdí druhou sezónu a doufáme, že ten náš sen, který jsme si vytyčili, že se nám přibližuje a že možná se ho dotkneme. Ty jsi byl v minulosti jezdcem Varnese, jaký je? Ano, já jsem ho jezdil od jeho 3 let až do jeho 9 let. Varnes je hrozný srdcař, obrovský bojovník, silný kůň. Někdy je to malinko děťátko takový, je třeba s ním tak zacházet, není vůbec hloupej, spoustu věcí mu dochází, výborně se učí, je to sportovec tak, jak má být a plemenej hřebec taky výborný. Tady v Chuchli je už vlastně od minulého víkendu, kdy šel pouze jeden tréninkový parkour a chystá se na tento víkend, na zítřek, na Pohár národů, takže jak trávil ten týden? Minulý týden šel pouze dvě soutěže, šel tréninkově 140 a pak šel páteční ranking, který šel bez trestných bodů. No a ten týden, ty dny před dneškem a před zítřkem? Normálně, Kamil normálně trénuje, jezdí, pohybuje ho klasicky jako všechny ostatní koně. Zítra Pohár národů, to bude velké téma. Určitě to budou nervy, už teď se klepu jenom, když o tom mluvíme. Uvidíme, musíme mu držet palce. Kubo, každopádně díky za rozhovor a ať se daří tady Chuchli. Děkuji za pozvání, ahoj.